Ještě jsem žádnou čarodějnici neviděla. Každé podezření. Čarodějnice na mém panství, to je děsné. O přítomnosti ďábla. Myslíte, že to byl ďábel? Ďábel je milosti neobyčejně vynalezený. Je třeba brát. Postarám se milosti, aby mě ďábel už nepřelstil. Opravdu vážně. Já už jsem všechno řekla. Mistře Jokle, vykonej svou povinnost. Filmová klasika. Kladivo na čarodějnice. V úterý ve 20:00 na CS Filmu.